Přeji vám všem krásné víkendové dopoledne. Hostem radiožurnálu je dnes Tomáš Hebelka, ředitel státní tiskárny cenin. Já vás tady vítám a přeji krásné dopoledne. Dobré dopoledne. Pane řediteli, je začátek července. Jak to běžně vypadá ve státní tiskárně cenin touhle dobou? Začaly nám prázdniny, dovolené. Co se dělo třeba v loni právě touhle dobou? Tak v loni asi ten největší rozdíl od toho loňského roku je, že děláme méně pasů. Vlastně dneska se. Nebo Předtím před tím rokem by se běžně v sobotu, v neděli vyrábili nebo respektive personalizovali pasy. Dnes se tomu tak neděje, protože těch objednávek je málo. A kdybyste tohle, pane řediteli, měl vyjádřit řečí čísel, tak by to vypadalo jak? No, ten zásah vlastně té současné situace dopadl na tiskárnu asi minus 100 milionů korun. Je to velký dopad, hlavně v pasech, ale je to také dopad v kolku ne, nebo v kolcích na alkohol, je to dopad v jízdenkách, ve stravenkách a tak dále. Říkáte dokonce na alkohol, to znamená, že se pilo víc v době koronavirové? Ne, pilo se méně, ale je to dáno tím, že vlastně kolky jsou pouze na Tvrdý alkohol, nebo na těch, jak lidově řečeno, a tvrdý alkohol. A vlastně eh, ta spotřeba toho tvrdého alkoholu je hlavně na diskotékách, na barech a, a hlavně u turistů, kteří teďka nejsou. A kdybychom teď to měli vyjádřit tou řečí čísel, ale konkrétně na pasy, kolik jste byli schopni vytisknout pasů během jednoho jediného dne a kolik je to dnes? Takhle, já bych to neřekl asi na dny, abych to stáhl <sík> na týdny. Dělali jsme v týdnu eh, loni touto dobou, řekněme, přes 20 tisíc pasů. A teď byly týdny, kdy jsme jich dělali 20. Slovy 20. Ano, slovy 20. <laughs> Co děláte, když netisknete pasy? Tak děláme i jiné produkty, ty pasy jsou jedny z, samozřejmě, ale ovlivnilo nás to hodně a ty pasy jsou pro nás těžení, protože jsou vlastně velmi komplikovaný výrobek, jako když si vezmete, je tam tisk, je tam plastová stránka, je tam personalizace, je tam zlacení, vlastně ten, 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 ta přední strana je, je opravdu, opravdové zlato a e, vlastně tohle je tohle je věc, která nám chybí a samozřejmě v, v, sledujeme pečlivě teďka e, vlastně ty trendy, jak, jak se to šine dopředu a jestli se otevřou nějaké země, kde budou asi potřeba a byli bychom za to rádi. Asi každého napadne, že když máte teď v tiskárně volnost pasy a nálepkami na alkohol, takže by nás třeba nebo vás mohla víc zaměstnat banka, abyste nám mohli natisknout prostě víc peněz. To by nešlo. To by našlo, my dostáváme vždy na rok dopředu vlastně přesný počet bankovek, co máme tisknout, to znamená, jaké nominály a kolik, takže určitě to nejde takhle si říct a teď toho nejde. A teď budeme tisknout. S Tomášem Hebelkou, ředitelem státní tiskárny cenin, dnes projdeme alchymii tisku bankovek, ale také třeba dokladů a cenin, které se tisknou právě v Růžové ulici v Praze. Vy teď máte aktuálně dvě výstavy. Jednu, která se věnuje minulosti a také jednu, která se vlastně věnuje budoucnosti. Možná začneme tím budoucnem. V budově České národní banky si můžeme prohlédnout práce studentů UMPRUM, kteří dostali velmi zajímavou semestrální práci, a to vytvořit sérii bankovek. Jsou to tady bankovky budoucnosti a jsou něčím jiné ty studentské bankovky. My když jsme se vlastně dozvěděli o tom, že studenti mají zadánu tohle semestrální práci, tak jsme byli nadšení, protože. My si pořád klademe otázku, jak budou vypadat bankovky v budoucnosti, potažmo, jak budou vypadat i doklady v budoucnosti. My jsme vlastně potom studentům následně zadali semestrální práci i na doklady, která je vystavena právě na, na téhle výstavě, která se jmenuje Bankovky a osobní doklady očima studentů UMPRUM a je v České národní bance. Jak už bylo zmíněno, tak tady vlastně my jsme byli překvapeni, jaká témata si zvolili studenti třeba na ty bankovky. My jsme jednu z těch bankovek vytiskli, vlastně vybrali jsme, vybrali jsme jednu emisi, kterou vytvořil Tuon Wong a je to student, který je velmi nadaný a viděli jsme jeho další práce a vlastně je to zajímavé v tom, že my jsme vlastně přetavili tu práci studentskou do opravdové podoby bankovky. Na té výstavě je vystavená a také ji prodáváme vlastně na našem e-shopu. A to není o tom, že bychom chtěli komercializovat tuhle, tuhle věc, ale vlastně vracíme peníze zpátky umprumu a chceme takto podporovat mladé studenty. Na té bankovce je, je hračka, která zdobila v 70. letech minulého století dětské pokojičky. To je buvol Libuše Niklove. Ano, to je buvol Libuše Niklové, která za to dostala ocenění vlastně za design, proto jsme i tu měnu, v která je na, té, na tom pamětním listu v podobě bankovky, nazvali Niklák. <laughs> to je krása. A jinak má nominální hodnotu, a teď mluvíme samozřejmě v uvozovkách, tak, protože ne. tím se platit nedá, 2000 korun. K... Nemá nominální hodnotu. Dobře, nemá. <laughs> tak jenom pořád u... přidávejme ty uvozovky. A budete tisknout i další? Dočká se ten mladý umělec toho, že se vytiskne celá ta emise? Ano, my jsme se nakonec dohodli, že vlastně vytiskneme celou, celou tu emisi, to znamená, je to je to šest, šest jakoby nominálů a ta realizace bude ještě tři nebo 2 letos, 2 až tři letos a ten zbytek příští rok. Našel by se přeci jenom mezi těmi mladými umělci některý, který by šel v těch šlép jejich starých mistrů, toho švabinského, muchy a podobně? Za mě tohle není asi úplně věc výtvarná, tohle je opravdu věc designová. Jestliže budeme mluvit o Maxu Švabinském nebo o Alfonzi Muchovi, tak to jsou výtvarníci. Tohle jsou designéři, to je trošku jiný obor. A když se budeme bavit o ceninovém designu nebo o bankovkovém designu, tak to je úplně jiná disciplína. A je třeba na dokladech vůbec nějaký design? Tam je jméno, tam je fotografie. Jeho tam velmi málo a ještě k tomu nám vlastně přichází omezení z Evropské unie, jakože tam musí být nějaká vlaječka nebo nějaký popis a, a další, další, věci. To znamená, jako na tom na, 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 na dokladu nebo hlavně na těch menších kartičkách, když opomenu pas, tak je opravdu velmi málo místa na design. Ale možná je to o to větší kumšt. My, když se vrátíme zpátky k minulosti státní tiskárny cenin, tak historie výroby bankovek si můžeme prohlédnout v novém Jičíně. Je to výstava o tvorbě Bedřicha Fojtáška. Jeho jméno by vlastně mohlo vedle Alfonce Muchy nebo Švabinského zapadnout a byla by to škoda. Jakou dobou si prošel on ve Státní tiskárně Cenin? Tak Bedřich Vojtášek byl taková zajímavá postavička vlastně Státní tiskárně Cenin. On nastoupil v roce 1935 a končil v roce 1982. Když, to ještě, když se podívám úplně do té minulosti, tak nastupoval v době, kdy tam byl ještě první ředitel Státní tiskárny, pan Aufreiter. A vlastně takže ho zažil, potom nastoupil druhý ředitel, pan Valina, který vlastně tiskárnu provedl válečným obdobím. A vlastně pan Fojtášek tam nastoupil v době, kdy ta tiskárna, jak bych řekl, z hlediska tvorby byla úplně na špici vlastně světové. Byl tam právě Max Švabinský, který dělal velmi dokonalé bankovky, které se tiskly 1931 a 1934. A vlastně on v tom on mohl pokračovat vlastně s těmito, s těmito profesionály na, dalším, na dalších dílech, na dalších bankovkách. Potom dělal protektorátní peníze, potom dělal eh, vlastně poválečné peníze a vlastně takovou poslední bankovkou, kterou bych zmínil, kterou dělal tou nejmladší, je 10 koruna, kterou možná pamatujete, tam ty dvě pionírky takové. Tak Taková ta hnědá. Přesně tak. Tak na druhé straně je Oravská přehrada a to je dílo právě Bedřicha Vojtáška. A právě Bedřicha Vojtáška se můžeme připomenout v Novém Jíčíně na výstavě, která je teď nově otevřená, můžete se na ní podívat až do listopadu. Co se zrovna teď u vás tiskne? Tiskneli se něco? Tak běžně my pracujeme na jednu směnu a nepracujeme o víkendech, ale teďka doháníme nějaké, nějaký sklus a zrovna dnes se vytisknou pětistovky. Pětistovky, kolik jich umíte vytisknout během jednoho dne? Během jednoho dne je to, to bych si musel vzít kalkulačku, je to 15 000 archů a na archu je 24 bankovek. Vy jste vlastně takový arch vzal i k nám, k nám do studia, ano. takže když se na něj podívám, kdybych tenhle arch rozstříhala, já vám to neudělám, nebojte, ale kdybych ho rozstříhala, tak by to byly platné bankovky? Ano, tohle už je finální vlastně fáze, kdy je to i očíslované, to je ta poslední operace, to znamená na druhé straně už vidíme čísla, Aha. ale tohle už jsou finální peníze před jakoby poslední, eh, před poslední fázi, kdy se rozřežou a jdou vlastně do revize, kde se kontrolují za prvé teda ručně a za druhé strojově. Počítám správně, že jich tam je 28. Ano, u těchto nižších nominálů je jich 28, u těch vyšších je jich 24 na vrchu. Dejte nám takový obrázek toho, jak to vypadá v Růžové ulici, konkrétně ve státní tiskárně Cenin. Já si to představuji jako nějaký trezor v bance, tam bude ozbrojená ochranka, ostře pracovníci. Blížím se hodně nebo jsem daleko? Ne, no, tak určitě tak to je. Já vždycky na odlehčení říkám, že mám nejlépe hlídané parkoviště v centru Prahy, takže se nebojím o své auto. Ozbrojeně hlídané. Ozbrojeně hlídané. Vlastně na, na, ochrance máme dneska 52 lidí z toho, Polovina je vlastně ozbrojená, polovina je neozbrojená. Ta ozbrojená hlídá hlavně vlastně tu vnější část a ta, ta neozbrojená, ta je vlastně uvnitř výroby a hlídá, aby se tam opravdu nic nestratilo. A je tam u těch procesů vlastně přepočítávání těch jednotlivých kusů a dalších věcí. Takže nepronesu nic a nikdy by se někdo ale hodně snažil tak lidi ve výrobě mají hmotnou zodpovědnost. To znamená, kdyby se něco ztratilo, tak to musí zaplatit. A je to o to tom, se že nevyplatí. to se nevyplatí. A po každé operaci vlastně probíhá jakési přepočítávání, jak kontrola toho, zda je všechno v pořádku. Vy jste spočítal ty kusy, ale kolik peněz vlastně vytisknete při jedné směně? Kdybyste to vypočítal třeba na ty dvoutisícovky? Neuměl byste to? Uh, tak dvoutisícovek je 24 archů, 15 tisíc archů. Takže pokud to vynásobíme ještě tím nominálem. Já vám to jednu, nedělám jednoduchý. To mi neděláte a za jednu směnu tedy by to, to vychází asi na 700 milionů korun. Během jednoho dne během jednoho dne. Ale není to tak, že ta bankovka je natištěná během jednoho dne a hotovo a konec? Ne, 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 tak to není určitě. Pojďte mi to popsat. E, no, každý si představuje, že zmáčknete Enter, vypadne vám bankovka, tak ne. to není. Bankovková linka má tři stroje, první je offset, pak je hlubotisk, hlubotisk to je takové to, co cítíte, to jsou ty výběžky na těch reliefech a třetí je to číslování, které už jsem tady zmiňoval jako poslední operace. Ta bankovková linka má několik stovek metrů čtverečních, když to řeknu, nebo je na ploše takto velké, plus to musíte přepočítat trezory. A vlastně mezi každou tu operací ta bankovka musí schnout, musí dokonale vyschnout hlavně, protože ty stroje jsou opravdu velké a ten papír vlastně, je na něj velký tlak v těch strojích, to znamená, musí být ta barva dokonale vyschlá, pak může jít do dalšího stroje. A pokud se bavíme o celé, vlastně o celém, ten pro, celém tom procesu, tak je to dva až tři měsíce vlastně výroby jedné bankovky. A když to sušíte, máte speciální sušárnu na to, jak se to suší? A suší se to tak, že to je v trezorech. A vlastně pro ideální sušení to má být tak, aby to mělo co nejpodobnější teplotu, co nejpodobnější vlhkost, jako při tom tisku. To, to znamená, vytváříme stejné prostředí, jak v těch výrobních halách, tak v trezorech. A musíte to něčím proložit, ty jednotlivé archy? Vidím, že jste zběhlá <laughs> a vlastně ano, u, u toho hlubotisku, protože je tam ten relief, tak ho prokládáme ještě papírem, tak aby se vlastně nesplácnul, lidově řečeno, takže musí tam být jakýsi proklad. A vidíte, já bych si představovala, že to je spíš kvůli tomu, aby se mi nepropila barva na barvu, tak to takhle zběhlá úplně nejsem. <laughs> Jak vypadá ta samotná tiskárna, která tady umí tisknout třeba ten hlubotisk? Jak je to velké? Vy jste říkal, že to je velké, abychom si to uměli k něčemu připodobnit? Je to velký stroj, který váží asi 40 tun, jenom tisková hlava váží 20 tun. Je to obrovský, obrovský stroj a to máme ten nejmenší, vlastně, který jako je možné získat. Ty, ty opravdu velké stroje, které se dneska dodávají do těch, do těch tiskáren euro, bankovek a podobně, tak ty jsou mnohem větší. Kolem nás jsou peníze, také archipeněz a jsou střeženy naší kamerou. Nemusíte se vůbec bát, ale státní tiskárna cenin vznikla někdy v roce 1928. Jak to, že není stejně stará jako naše republika? vlastně vytvořit státní tiskárnu bylo zadání až později, ale ta první emise bankovek musela být vydána velmi rychle, protože došlo vlastně k odluce měny od a Herska a první peníze se tiskly v Praze, v Pardubicích, v soukromých tiskárnách a nominál tisíc korun, se tiskl v Americe, v American Banknote Company a pětitisícovka se tiskla v Rakouské bance. A byly to kvalitní peníze? A tisícovka a pětitisícovka už ano, protože to byl vyšší nominál, samozřejmě v té době to mělo obrovskou hodnotu, ale ty, ty nižší nominály bohužel byly jenom offsetem, takže velmi jednoduché a často se padělali. A my se právě padělkům také chceme věnovat v dalším vysílání víkendového radiožurnálu, tak nás poslouchejte. Na těch československých a českých bankovkách by se dozajista dala vyprávět historie celé naší republiky. Podepsal se na ně Max Švabinský, Alfons Mucha, teď tedy Oldřich Kulhánek. Je pravda, že návrhy Alfonze Muchy vznikaly v naprosto šibeničním termínu? K Alfons Mucha dělal vlastně první emisi bankovek. Jak už jsem zmiňoval, bylo nutné velmi rychle odloučit vlastně měnu od té rakousko herské. Byl to požadavek pana Tehdejšího ministra financí pana Rašína. a e, Takže měl na to opravdu málo času. Mluvilo se o tom, že měl na bankovku dva dny na ten návrh, což je opravdu šibeniční návrh. Teď se bavíme ale čistě o tom grafickém pojetí. E, vlastně, když to srovnám s Maxem Švabinským v těch 40. 30. letech minulého století, tak se bavíme o tom, že na to měl tři roky. Vlastně bankovka vznikla opravdu tři roky, měli na to čas, opravdu si s tím vyhráli. My dnes bankovku jsme schopni udělat za 12 měsíců i za kratší dobu, což jsme si vlastně loni vyzkoušeli. Ale to neznamená, že by to bylo méně kvalitní. Tam asi hrají roli počítače. Přesně tak, hrají tam hrají nejen počítače, ale celá ta technologie se posunula dopředu a už vlastně i ta příprava toho tisku je někde jinde, než byla v té době. Ale zachovali jste ještě dnes třeba rytce, nebo už rytci ve státní tiskárně nejsou? Rytce máme, vlastně oni dělají ty portréty, které jsou na těch bankovkách, to je opravdu ručně rytá práce, je to neskutečná práce hlavně. A pořád si chceme tuhle disciplínu zachovat. Bohužel, když to řeknu, pomalu vymírají a není jich mnoho a noví nejsou. Každá z těch bankovek má za sebou určitě příběh, co bankovka, to lidský osud. Našel byste nějakou takovou, která ten příběh třeba pro vás osobně vypráví hodně nahlas? Tak tam asi bych zmínil toho, toho Alfonze Muchy na začátku, protože on tam hodně dával portréty své ženy nebo um, dcery a, a dalších vlastně, další portréty, které on měl, tak říkají, v šuplíku. Zvětšnil se, zvěčnilo se tam, na svou rodinu bankovka. Zmínil bych asi nejdéle sloužící bankovku v oběhu a to byla taková ta zelená 100 s, s, tím slévačem a s rolnicí. S obilím, ano. S obilím, ano, ano <laughs> přesně tak. A tohle bank, tuhle bankovku vlastně nedělal výtvarník. Jako jednu z mála dělali František Herman, což byl vojenský důstojník, byl to muž z lidu. A vlastně udělal tento návrh a v soutěži, kdy tyto návrhy vysely v Praze po různých podnicích a lidé opravdu vybírali ten, ten daný návrh. A tam ta paní s tím obilím, to je jeho manželka, a dostala za to tehdy 10 000 korun a koupil dceři piano. Takže to má takový jako hluboký, hluboký příběh, bych řekl. A samozřejmě pak, pak další a další, zase nejkratší vlastně sloužící bankovka byla s Gottwaldem, která byla vydaná v roce 1989. Takže ta byla v oběhu pouze vlastně 13 měsíců a zpět se vrátila tady ta zmíněná 100 koruna s tím slévačem a, a rolnicí. A vlastně té emisi, pokud se na ní podíváte, tak chyběla tehdy pětistovka. Pětistovka byla taková ta hnědá, bylo na něm vyobrazeno slovenské národní povstání a tu emisi, kde byl gotoval, tak tu dělal Albín Brunovský. Byla to první emise, kterou celou dělal jeden výtvarník. A ta pětistovka tam chybí. My ji máme rozpracovanou v archivu, ale Albín Mrnovský si neuměl poradit se stvárněním Slovenského národního povstání. Takže jsou tam různé takové, bych skoro nazvala až výbuchy a paní v šátku a, a podobně. Ale nikdy nedostála toho, aby se dostala do oběhu. A studiu víkendového radiožurnálu jsou s námi ty nejlepší kousky, které umí vytisknout státní tiskárna cenin, ať už jsou to bankovky nebo jsou to doklady. Ale slíbila jsem také padělky. Ředitel státní tiskárny cenin Tomáš Hebelka je tady se mnou. Ve studiu, padělek jste žádný nevzal. Padělek jsem žádný nevzal. Okay. A stále se někdo pokouší padělat české bankovky? Tak co víme z České národní banky, která uvádí statistiky, tak je to asi 1500 kusů bankovek ročně, většinou jsou to tisící koruny. Ale nejsou to nějaké, bych řekl, dokonalé padělky. Jsou to spíš studentské práce. Kdy v šeru na Benzínce chce student touto bankovkou si zaplatit karton piv. Ale nejsou to většinou jakoby, to, co by nás jako nějak znepokojovalo nebo banku znepokojovalo. Protože máte bezpečnostní prvky. Řekněte mi, kolik takových bezpečnostních prvků se na tu jednu bankovku dokáže vměstnat. Tak je to mix bezpečnostních prvků. Je to od toho, co vidíte, vlastně viditelné bezpečnostní prvky. Tam asi ten hlavní a zásadní je ten proužek stříbrný, nebo dneska takový bronzový, který se leskne a je to, je to první poznatelný vlastně prvek. Pak jsou to prvky, na, na které potřebujete už nějaké třeba UV světlo, že ta bankovka, když to řeknu lidově, svítí pod UV světlem, občas to vidíte na pokladnách, v supermarketech a podobně. A třetí jsou pak laboratorní, samozřejmě to jsou speciální. Na, na co už potřebujete speciální přístroj, vlastně na, na zjištění, zda to je pravé nebo ne. A to už umíte u vás ve státní tiskárně cenin? Ano, my vlastně jsme stoprocentně schopni říct, jestli to bylo vyrobeno u nás nebo ne. A teď mi řekněte, kolik, kolik takových prvků má obyčejná 100 koruna nebo 1000 koruna? Já bych o tom nechtěl Dobře. mluvit, že, že, to je několik, jak jsem říkal, je to, je to, je to, je to sada, je, sada prvků, není to, není to... Když se vrátíme třeba k minulosti, byl nějaký vyhlášený padělatel, kterému se hodně dařilo padělat bankovky? Československé nebo české? nejvyhlášenějším nebo tím nejznámějším je vlastně maďarský šlechtic, jmenoval se Mesároš, který Padělal hlavně pětistovky od Alfonze Muchy, ty první úplně v roce 1919 a on to nedělal jenom kvůli tomu, aby se chtělo obohatit, ale bylo to politické zadání vlastně ke eh, zhoršení ekonomiky eh, vznikajícího Československa, protože Československá měna začala být velmi silná a vlastně Maďarsko se cítilo ohroženou touto ekonomikou, takže pan Mesároš si v Gracu dnešním pronajal tiskárnu a ty Peníze nebo ty padělky tam dělal ve velkém, natiskl jich 100 tisíce, takže obrovská, obrovská vlastně škoda vznikla Českému státu. Proto vlastně i ta pětistovka byla poměrně velmi brzy stažena z oběhu a nahrazena novou. A ještě bych řekl, že ty padělky dneska mají stejnou cenu jako ty prvé peníze, takže když si zadáte na internetu Mesároš 500 korun, tak vám vyjede a, a prostě můžete si koupit i ten padělek dneska. A je zajímavé také to, že ho vlastně zatkli v Rakousku, zavřeli ho asi na půl roku. Jenom? Jenom na půl roku, protože opravdu to bylo spíše politické zadání, takže ta maďarská šlechta ho zase jakoby vyplatila z toho vězení a vlastně byl tam jenom půl roku. Řekněte mi ještě jednu takovou věc, abychom uzavřeli to téma těch bankovek a mohli se dostat konečně k našim dokladům. Jak se na dvoustovku dostal stříbrný proužek, na kterém bylo napsáno Republika Zajre? Tak ten proužek vlastně už k nám, nebo ten, ten papír s tím proužkem už k nám chodí z papírny. To nebyla naše práce, ale byla to práce papírny, kdy v té době, kdy vlastně se dělal papír, tak papírna dělala i pro republiku Zajere. A jeden ten proužek vyměnila a dostal se opravdu na bankovky a dostal se do oběhu. Jak to, že vám to uniklo? nám, já nedokážu říct, je to historie, to jsem v tiskárně nebyl samozřejmě, ale co je zajímavé, tak je určitě ta cena. Ta, ta, ta vylétla samozřejmě nahoru, je to velmi, velmi hezký sběratelský kousek. Dal by se zachytit ještě někde? Je ještě někde v oběhu? nemyslím si, tam už jako třídičky by ho zachytili, nebo dnešní moderní technika by ho zachytila. Nicméně loni nebo předloni, pokud se nepamatuje, pokud se dobře pamatuji, tak byla prodána asi za 750 tisíc. Povídáme si o tom, co všechno umí vytisknout státní tiskárna Cenin a také ředitel Tomáš Hebelka. Osobně asi netisknete, předpokládám. Netisknu. Nevím, jestli máme my v běžném životě tolik času si dokonale prohlížet naše doklady, ale kdybychom to udělali, co najdeme velmi zajímavé třeba na pase? Zásadní vlastně na pase je ta, ta plastová stránka, ve které je čip, kde je uložená biometrie a je na ní hlavně poměrně hodně ochranných prvků. Takový ten jeden, který když si ho otevřete, tak je tam takový, my tomu říkáme ghost effect, je v pravo, nahoře a je to takové, když jste si jakoby, ty měnící obrázky jako děti měli, mm -hmm. vlastně, tak tady je to velmi podobné. To znamená, mění se tam fotka a číslo pasu. Je to děláno speciální technologií vlastně do materiálu a je to velmi zajímavé. Důležitým prvkem je hologram určitě v tomhle případě. Už jsem zmiňoval, eh, ochranný prvek je dokonce i ta, ta textilie, která je na tom, na tom, pase, protože má speciální vlastnosti a speciální složení a finálně vlastně zlatíme eh, opravdu zlatem vlastně ten státní znak a ten, ten nápis. Máme doma zlato. Vy jste vzal dokonce i pas budoucnosti. V čem je ten pas jiný než ten, který máme běžně doma. Tak na tomto pase je vlastně zvláštní opět ta plastová stránka, říkáme ji datová stránka a je tam takzvané průhledové okénko, to znamená, vy, vy, vy vidíte skrz tu stránku a ještě v tom průhledovém okénku Samy máte sebe. svoji fotku, což je naprosto dokonalé a těžko se to padělá, protože tohle už jako neuděláte vlastně na něčem, pokud nemáte tuhle profesionální techniku. Ona je to knížka, není to jenom plastová kartička, tu knížku už je to taky vy? Ano, my vyrábíme ty papírové stránky i tu plastovou vlastně datovou stránku, tu momentálně nakupujeme, nicméně si vyvíjíme teď, teď sami. E, to nejtěžší, co na tom je, je vůbec zašít tu plastovou stránku právě do toho papíru do, mezi, nebo mezi ty papíry. Takže a máte plastu, i švadleny, nejenom tiskaře? Máme na tu speciální linku, není to, není to tak, že by to šil někdo u nás po večer. Ale je to klasický šicí stroj. Dá se to tak říct. Evropská unie požaduje, aby v každé občance od roku 2021 byla stejná biometrie, jako je v pase. Co to tedy znamená pro tu naši občanku? Občanka se stává spíše cestovním dokladem než národním identifikátorem a Evropská unie vlastně požaduje, aby v rámci Schengenu byly, byla stejná data, jako jsou v pase, to znamená, byl tam obličej, byly tam nějaké obtisky prstů, tak aby mohla stejně kontrolovat jako pas, vlastně tak mohla kontrolovat i ten občanský průkaz. Znamená to to, že musíme do, do občanského průkazu přidat čip kde bude uložena vlastně tahle biometrie, to bezkontaktní čip. A já si myslím, že to zase bude posun, že snad na letišti zase těch e-gateů, které tam máte, když někam letíte, přiložíte pas, takže stejně to bude fungovat na občance, že se nám zase jakoby urychlí odbavení. Ne, že bych vám úplně chtěla brát práci, ale bude tady občanka jednou provždycky, vždycky, anebo se nám taky vejde do mobilu, jako se nám tam vešly třeba platební karty? My jsme připravili prototyp, nazýváme ho e-dokladovka, a vlastně my tam nechceme dostat jenom občanku, my bychom tam chtěli dostat všechny doklady. Nechali jsme si u Národního úřadu pro kybernetickou bezpečnost vlastně posvětit, že ta naše myšlenka, ta architektura celého toho řešení je správná a hlavně bezpečná, že o bezpečí jde. Takže na to jsme dostali, dostali teďka, teď to řeknu, papír. My bychom v tom rádi pokračovali. Jediné, co nás brzdí, je legislativa, ale chtěli bychom, aby občani na běžnou situaci zastaví vás policie v autě, tak jste vytáhla jenom mobil a ukázala, tady mám občanku, řidičák a nic po vás jako jiného nechtěli. Takže do budoucna plastová kartička už nebude? Do, nebo ty fyzické doklady stále budou, protože stát musí zajistit identifikaci občana, i když, když to zjednoduším vypnou elektřinu a nebo vám dojde baterka. Takže určitě tohle bude. My tomu říkáme, že to jsou digitální dvojčata, že to není, není to, že by to nahradilo, ale je to spíš pro váš komfort a je otázka, kam se to bude ubírat dál, ale myslím si, že fyzický doklad nezanikne. Když to uzavřeme tím, čím jsme vlastně začli, a to je výstavou, kterou máte v České národní bance, pracovali studenti umprum také na na designu dokladů. Dá se tedy na dokladu vymyslet nějaký design? Našli něco? Tam bych to rozdělil na dvě kategorie. U těch plastových kartiček u té občanky řidičského průkazu je velmi málo místa. Tam těch opravdu je hodně a je tam málo místa. U těch pasů tam vlastně můžete rozvinout fantazii mnohem více. Máte tam stránky a, a ten přebal a tak dál. A studenti to například uchopili jako co je státní vlastně symbol. Je to hymna. Tak udělali třeba do toho náznak hymny. Jako vibrace. Vibrace vlastně hudební. E, nebo státní znak rozpracovali do toho. Takže vyhráli si s tím a opravdu ně, některé návrhy překvapili. Ve víkendovém radiožurnálu jsme dnes přivítali ředitele státní tiskárny Cenin Tomáše Hebelku. Díky, že jste přišel, díky, že jste nepřišel sám, ale že naše kamery mohly střežit také vaše poklady. Díky. Děkuji, hezký den.